Ahoj, vítejte na knižním banketu, jediné knižní zpravodajské relaci, která vám naslibuje i hory s horákama a potom 3 měsíce nevydá video. No, pak vydá 2 videa krátce po sobě. No a pak budeme zase pár měsíců čekat, však už to znáte. Možná jste poznali z mého nepříliš herecky skvělého výkonu, že se pokouším imitovat hned svou první knížku, kterou vám chci představit v tomhletom videu. Tohle to je moje knižní shrnutí někdy tak zhruba od konce, co to bylo za měsíc, května? Od května do srpna. Jo, a hnedka první teda knihou jsou Branky body kokuti s nezaměnitelnou moderátorkou Terezou Dočkalovou. Tohle to je takový zajímavý kousek, ono se to jmenuje Sebrané spisy feministické satiry. Je to zajímavé, pokud znáte tu zpravodajskou relaci, která je vlastně silně feministická, naváží se do všeho prasáckého, šovinistického a různého dalšího druhu utlačování. A to nejenom tedy ženského pokolení, ale tak nějak všeobecně. Tahle ta knížka vychází především teda z toho pořadu. Jsou to vlastně jakoby přepsané ty scénáře těch jednotlivých dílů, doplněné případně o komentáře, co se od té doby stalo, změnilo, jak na to ten dotyčný reagoval, pokud měl tu možnost reagovat. Jsou tam teda fotky a potom další část knihy, respektive je to tím proložené, tak tvoří rozhovory jednak se scenáristkami, protože Tereza Dočkalová je pouze moderátorka. A ty jednotlivé scénáře ve skutečnosti píší nebo psali Markéta Grossmanová, Irena Sládečková, Radka Valerová a Brigita Zemen. Tyto 4 dámy, je tady s nimi vevnitř v knize i rozhovor. Je tady dále rozhovor i samozřejmě s moderátorkou Terezou. A své slovo tu má i Petr Cívka, který za tady touhletou tím projektem stojí taky nějakým způsobem. Takže vlastně dozvíte se nejenom, řekněme, o tom výsledku, ale i o těch vůbec zákulisí toho vzniku, tohoto pořadu. Abyste mohli číst tuhletu knihu, tak v podstatě potřebujete být asi docela dost nad věcí. No, tak nějak, pokud znáte ten televizní pořad, tak prostě tušíte, do čeho jdete. Pokud ovšem vnímáte feminismus jako takový ty uřvaný ženský, který si myslí, že všichni chlapi stojí za houby a žena je nadřazený živočišný druh, tak celkem chápu, že pokud pojedete v tomto mentálním nastavení, tak vás retorika tohohle toho dílka příliš neuspokojí. Nebo respektive vás utvrdí v tom, že feministky jsou strašný uřvaný krávy. Jo, jenomže ona je to prostě satira. A dámy se pokouší prostě takovým tím hodně výrazným způsobem dát najevo, co se jim nelíbí. Spolu s tím vyplývá najevo i to, že feminismus už není jenom o ženách. On vlastně svým způsobem se tak nějak přelévá do toho trendu, že teda rovnost pro všechny bez ohledu na pohlaví, barvu kůže, sexuální orientaci, gender a spoustu dalších jevů. Takže jak to říct? Pokud znáte ten pořad, tak ta kniha jediné, co vám dá navíc, jsou ty rozhovory a možná nějaký drobný pohled do zákulisí. Já jsem se u některých těch článků jako pobavila, ale že by mi to dalo něco extra přínosného, to ne. Prostě jde o to jenom, že si tak sednete, oni jsou ty článečky kratičké, vždycky 1,5 stránky. Řeknete si, jak je ten svět strašný a jdete dál. Takže tak. No a když už jsem tady na té vlně, řekněme, vzdělávací naučné literatury faktu, tak nemůžu nezmínit knížku Byli jsme tu vždycky. Já jsem o téhleté knize tak už lehce mluvila v minulém videu, kdy jsem naťukla, že ji budu číst. Kdy teda jsem mluvila o tom, že mě čeká plánovaná pracovní neschopnost a myslela jsem, že budu číst víc. A ejhle, ono to prostě nešlo. Ne, že by za to mohla tahle kniha, jenom prostě v souvislosti s ní, o tom zrovna teď mluvím. Já jsem totiž odcházela na plánovaný pobyt do nemocnice a myslela jsem si, že prostě OK, no tak si tam pár dnů poležím, nebudu mít co dělat, bude se mi chtít číst, mě se absolutně číst nechtělo. A v podstatě i proto jsem celkem uvítala, že jsem jedna z těch knih a brala jsem si jich tam 7. Nedočetla jsem tam jedinou, nejvíc jsem pohnula právě s touto, Byli jsme tam vždycky, což jsou rozhovory Filipa Titlbacha. Ta knížka je taková růžová, lesklá, krásná, ale jsou to vyloženě jako duhová témata, všechno možné kolem queer tématiky. Nejsou to jenom rozhovory s gay a o coming outech, ale jsou tam právě i rozhovory o
tom, jakým způsobem se s tím vyrovnat, pokud jste věřící, jakým způsobem se s tím vyrovnává okolí, pokud dáte najevo, že budete procházet tranzicí a tak dále. Spousta osobností, je tam rozhovor s nebinární osobou, s osobou trpící HIV, je tam rozhovor o pinkwashingu, o dějinách toho, jakým způsobem se vyvíjel pohled na genderové menšiny, řekněme. Takže v tomto smyslu je to celkem zajímavé, obohacující zase. Nebyla tam pro mě nic extra objevného, kromě toho, o čem jsem mluvila v těch brankách bodech, že vlastně ono se tak nějak posouvá celkově to téma feminismu na tuhletu všeobecnou rovnost a víceméně se bavíme o lidskosti. Takže rozhovory Filipa Tittelbacha byly fajn i právě na to, že to nejsou moc dlouhé kapitoly a proto mi nedělalo takový problém se do nich pustit i v té nemocnici, kde teda se mi fakt jako nechtělo číst dlouhosáhlé texty. Takže pokud o této tematice zase nevíte skoro nic nebo se s něčím podobným potýkáte, určitě do té knížky zaměřte, protože je to jako, je to dospělý pohled. Není to knížka, kterou jsem četla někdy v minulosti, taková ta s tím růžovým pruhem od Kubu. Ta byla napsaná takovým jako hodně způsobem pro mladé, tohle to jsou fakt dospělé rozhovory s dospělými lidmi a bylo to zajímavé, svým způsobem obohacující, ale zase nesedla jsem si z toho na zadek. To už tady se opakuju, prostě jo, určitě není to ztráta času se touhletou knížkou zabývat. Dneska tady celkem chci mluvit o 7 knihách, ale zdaleka ne všechny vám ukážu fyzicky, protože spoustu z nich jsem četla jako e-knihy, ať už ve čtečce, anebo jako e-knihu vypůjčenou z knihovny, což je funkce, kterou jsem jaksi se pokoušela rozchodit ve čtečce. Kvůli tomu jsem si koupila čtečku s Androidem, ale fungovalo to tak krkolomně, že jsem tu čtečku nakonec vrátila a pokračuju ve čtení v mobilu. Nicméně, když už jsem mluvila o té nemocnici, tak se chci zmínit o knížce Jeden rok bez tebe. Což je věc, kterou jsem takhle jednou v noci nemohla spát. Zrovna kolem nešla žádná sestra s nějakým oblbovákem, kterým by mě poslala do říše snů. Takže jsem prostě popadla tu čtečku a našla jsem si nějaké lehké čtivo, které bych tak jako mohla sfouknout a ku podivu se mi v tu chvíli i celkem dařilo číst a tu knížku jsem přečetla i za relativně krátkou dobu. Jeden rok bez tebe je Young Adult, příběh o dívce, která nějakým způsobem má pocit, že zavinila smrt své nejlepší kamarádky a na to konto prostě jí potkají strašný psychický problémy. A její matka se rozhodne, že jí teda, aby dívka změnila prostředí, že jí pošle do internátní školy ve Švýcarsku, ve švýcarských horách. A vlastně tohle je příběh o tom, jak se tam ta dotyčná zžívá s tím prostředím, jak se vyrovnává sama se sebou, jak si snaží do toho života pouštět nové lidi, každý z nich má nějaké svoje vlastní trauma. Je tam i trochu romantiky a prostě příběh o přátelství. Bylo to pro mě takové odlehčení. Knížku jsem si moc užila, přestože prostě už nejsem její cílovka, ale pokud hledáte opravdu něco, co jako je lehčí, ale přitom to není jenom romantika, obsahuje to právě i ta závažnější témata, tak rozhodně Jeden rok bez tebe můžu doporučit. Byla to fajn oddechovka, prostě asi tak. A potom tady mám zase jednu Young Adult. Fyzicky knížku, jsou to Přízraky noci od Kateřiny Ševčíkové. Tohle to je pro mě takový velmi specifický případ, protože tuhle tu knížku jsem taky jako víceméně dočítala, abych ji dočetla. Čímž nechci říct, že je špatná, ale já jsem si ji úplně původně půjčila jako úplně první, historicky první e-výpůjčku v knihovně elektronickou. Četla jsem ji v mobilu a za ten měsíc jsem ji nedočetla. Nějakým způsobem jsem si myslela, že dobře, tak asi elektronické čtení není ten způsob správný, takže jsem si tu knížku šla fyzicky koupit, ale pak jsem ji stejně nečetla, protože byla spousta jiných knížek, že jo. Takže pak už tak nějak nazrál čas a řekla jsem si, hele, prostě to dočti. Tak jsem to hele prostě dočetla. A jedná se o příběh, který je svým způsobem založený na českých legendách, o krokových dcerách, jsou tam rusalky a tak dále, prostě tyhle ty bajné bytosti, ale i když se ty postavy jmenují tak nějak podobně, to znamená, je tam Lada, je tam Kazi, která je vlastně Kazimíra a tak dále.
tak to není úplně jako české prostředí, staré naše tady. Je to fantasy svět, opravdu je to jako fantasy, jenom s tím, že ty reálie jsou v určitém způsobu podobné naší pseudo historii, legendám. Tak. A je to příběh tedy princezny Lady, která se vydá zachránit svoji sestru, kterou unesl kníže vedlejšího knížectví, a po cestě se jí tak nějak nedopatřením povede umřít. Takže má uzavřenou dohodu s Morenou, která toho týpka, co unesl její sestru, chce taky dostat. No a víceméně ta Morena ji udržuje při životě za cenu prostě toho, že potom Lada odevzdá život tohoto zlotřilého knížete Moreně. Ten příběh by se maličko svým způsobem dal jako přirovnat k Šestivranám, protože vlastně, byť jsou teda čtyři hrdinové, ale oni se nějakým způsobem dávají dohromady z různých příčin. Je tam lovec démonů, je tam potulná hudebnice a je tam prostě kluk, který žije na malé vesnici, nudí se, teďka se tam stanou nějaké pseudo-inkvizinční procesy a on prostě je přinucen utéct. A tahle ta čtyřice se dává dohromady a prostě jdou proti tomu knížeti. No, musím říct, že rozuzlení nakonec bylo jako fakt zajímavý. I když tam bylo místo, kde už jsem se začínala nudit, protože tam pořád plánovali a nic moc se nedělo, pořád jako nějak se nešlo do té akce a pořád tam chodili tak nějak okolo. A to byly ty chvíle, kdy prostě jsem s tou knížkou jako zpomalovala. Takže ano, byla tam část, kterou jsem prostě musela, jak to říct, překlenout na sílu, ale ve výsledku to jako vůbec nebylo špatný. A na to, že to je prvotina, tak jakože jo, proč ne? Je to zase trošičku jiný pohled na to, jakým způsobem lze zpracovat naši tady legendu, mytologii, historii, nevím, takovou tu příjemnou směsku. A já mám za to, jestli ta knížka nevyhrála soutěž právě na to mytologické téma, jako rozhodně to není špatný kousek v tomhle smyslu. No a ještě než se posuneme tady úplně zase na další jiná témata, tak se ještě zdržím u fantastiky lomeno tak lehce Young Adult. Protože v době, kdy tahle ta knížka vyšla, tak se ještě o Young Adult nemluvilo a připadá mi, že do tohoto pseudožánru byla zařazena až ex post. A to je Kostičas od Samanthy Shannon. Já jsem se totiž rozhodla, že si dám rereading Kostičasu a Vidořádu a potom navážu dalšími díly, protože ten třetí jsem si koupila a nečetla a právě vyšel ten čtvrtý, takže na to konto říkám, OK, chce to se prostě posunout dál. Takže jsem si Kostičas půjčila v knihovně jako e-výpůjčku, přesto tu knížku mám prostě fyzicky, ale nechtělo se mi teď zrovna štrachat, protože knihy mám prostě v krabicích, bůh ví kde, tak bylo jednodušší si to půjčit a číst to v tom mobilu. Takže Kostičas já už znám. Shodou okolností, zhruba v té době, kdy já jsem tu knihu četla, tak vyšla jako audiokniha. Jo, takže prostě pokud ten příběh vůbec neznáte, určitě doporučuji ho vyzkoušet, protože je to něco, co se odehrává v, řekněme, alternativní budoucnosti ve světě, kde je teda alternativní minulost, no, trošku složitější, prostě je to celý takový temný. A lidi mají, někteří lidé mají speciální schopnosti, no a protože většinová společnost nechce mezi sebou lidi se speciálními schopnostmi, tak vlastně pokud zjistíte, že tuhle tu speciální schopnost máte, tak jste docela v ohrožení. A tak vznikají různé spolky, právě těchto uživatelů speciálních schopností. A hlavní hrdinkou je Paige, což je 19-letá dívka, která už ve svém věku má tak zvláštní schopnost, že se dokázala vyšvihnout na kočenu jednoho z těchto klanů. Kočena je jakoby zástupkyně šéfa. Musím říct, že česká překladatelka Lenka Kapsová si s tímhletím fakt dala záležit, protože teda nahlédla do slovníků světských a prostě cirkusáků a tak dále, že z toho důvodu jsou tam některé ty výrazy takové zvláštní a proto je to prostě kočená nebo koč, jako řekněme pobočník toho šéfa klanu. A v tomhletom světě, je to teda Británie, tak jsou tam takové zvláštní bytosti, o kterých nechci prozrazovat nic víc, protože vlastně o tom celý ten příběh je. Mě Kostičas jako hodně bavil,
z toho důvodu si kupuju pořád dál ty další díly, přestože jsem se zatím nedostala k jejich přečtení. A tím chci říct, že když jsem z toho tak nadšená já, pokud víte, že máte zhruba tak nějak podobný čtenářský styl, líbí se vám podobné věci, protože prostě už třeba sledujete moje videa nějakou dobu, tak rozhodně do kostí času běžte. No. A povíme si někdy příště zase něco o dalším díle, protože Vidořád, druhý díl, mám rozečtený. Mám rozečtený už docela dlouho. On totiž taky Vidořád je z těch knih, co vyšly, myslím, zatím nejsilnější. A on má takovou poměrně zdlouhavou prostřední část, přes kterou já se prostě teď nemůžu jako překousat. Ale když jsem ho četla před lety, tak si z něj pamatuju právě to, že to končilo jako velmi dramatickým způsobem a že mě v tu chvíli strašně mrzelo, že ještě není ten třetí díl, protože ten cliffhanger byl takový, že bych hned nejradši začala číst dál. No a tehdy to ještě nešlo, ale dneska už to půjde. Takže z toho důvodu pokračuju ve čtení Kosti času, Vidořádu, Zrodí se píseň a tak dále. Jo. A teď si dáme opět jednu knížku fyzicky. A to je Piercing od Ryu Murakamiho. V některém z minulých videí jsem tady představovala jinou knížku tohoto autora, to je ten druhý Murakami. A protože mě se líbila v polevce miso, myslím si, že to bylo přímo minulé video o knihách, tak jsem v knihovně teda narazila na Piercing a půjčila jsem si ho a přečetla jsem ho opět. Prostě bylo to hrozně divný, ale hrozně se mi to líbilo. Tenhle ten příběh je dost zvláštní. Je zvláštní v tom, že vlastně hlavní postavou je muž, který má nutkavou potřebu, řekněme, způsobovat násilí někoho, tak nějak ošklivě poškodit až zabít. A aby neublížil svoji rodině, tak se rozhodne, že si najde prostě anonymní prostitutku a zabije anonymní prostitutku. Jenomže on zrovna narazí na dívku, která sama má psychické problémy, a najednou se z toho vyvine hrozně jako zvláštní, jako dramatická, drastická, ale psychologická hra. Přesto ta knížička je prostě takhle tenoučka. A je to jako silná výpověď o dvou jako různým způsobem psychicky narušených lidech. Jo. Má to japonskou atmosféru, je to svým způsobem pro Evropana divný, přesto přístupný. A mně se to hrozně líbilo, takže opět doporučuji knížku Ryu Murakamiho, tentokrát Piercing. Stůl je prázdný, takže poslední kniha je opět elektronická výpůjčka z knihovny a to je Seznam hostů. Tohle pro mě bylo hodně velké překvapení, protože já jsem v podstatě úplnou náhodou listovala jsem po Facebooku, což už teď běžně moc nedělám, ale vyskočila na mě z jedné z takových těch plevelných skupin typu Co čteme, recenze úplně neznámé čtenářky, že se jí hrozně líbila tato knížka, tak jsem se podívala, námět se mi líbil, takže jsem si ji prostě v té knihovně okamžitě půjčila a za víkend jsem ji přečetla, což prostě mně se nestává úplně běžně, ale musím říct, že se Seznamu hostů jsem byla neúplně odvařená, super nadšená, ale jakože bylo to hodně, hodně dobrý v tom smyslu toho čtenářského nadšení. A je to vlastně příběh ženy, která se sama vyšvihla v šéfredaktorku lifestyleového magazínu a našla si za partnera kluka, který je zase moderátorem nějakého pořadu v televizi a tíhleti dva se berou. No a je to příběh jejich svatby. A je to psáno ve výpovědích několika lidí, kteří se motají kolem té svatby, jednak její mladší sestry, která jde za družičku, je tam koordinátorka té svatby, je tam manželův svědek a je tam ještě jedna žena, která je manželka jejího svědka. No prostě náhodná přihlížející, řekněme téměř. Prostě jenom pozvaný doprovod. A tyto osoby vypovídají každá svůj příběh o tom, jakým způsobem se, řekněme, s tím párem seznámili, co prožívali v minulosti. A vyplývá z toho, že nic není tak, jak na první pohled vypadá. A na konci se teda setkají úplně, jako musím říct, že taková souhra okolností, jaká nastane v té knížce, tak mi připadá až jako neskutečná. Jenomže když si vlastně vybavíte to, že pokud se vám stane nějaká totálně praštěná věc a začnete ji komukoliv vyprávět, například jdu pozdě, protože a teď nastal takovýhle sled událostí, tak vám to prostě nikdo neuvěří. A tohle to je přesně ten případ. Prostě ta souhra okolností je taková, že když se to složí dohromady,
Ono to smysl dává, ale při tom čtení prostě pořád vám tady někde bliká taková ta kontrolka, když si říkáte, tyjo, a není to až moc? No, i kdyby to bylo až moc, tak ta kniha se každopádně velmi dobře čte díky kratičkým kapitolám, tak jako rychle odcípá. Tím, že se neustále mění úhel pohledu, tak je to živý, zajímavý a mě prostě seznam hostů hodně bavil. Jo, není to zase něco super dechberoucího, ale já jsem v tu chvíli prostě ta kniha mi sedla. Potřebovala jsem asi si přečíst něco takového, spíš jako, řekněme, psychologický thriller. Prostě jsem si to stáhla, prostě jsem to přečetla a prostě jsem z toho celkem dost nadšená. Jo, asi tak. OK, to je na mém seznamu aktuálně všechno. A pokud vás zajímá, co byste třeba mohli vidět v některém z příštích videí, tak se podívejte na moje minulé video, protože já jsem natáčela po dni nepřečtených knih o sloupci svých nepřečtených knih, o knížkách, které mám napůjčované z knihovny, o knížkách, které jsem si nakoupila, o knížkách, které mám doporučené ve svém seznamu 12 knih na 12 měsíců a téměř jsem s ním nepohnula. Jo, takže plány do budoucna jsou veliké. Nezapomeňte na like a odběr. Ten odběr je tam proto, abyste se dozvěděli, že mám nové video a že jsem třeba s nějakým tím čtením se posunula. Příští video bude pravděpodobně komiksové, taky jsem už dlouho nic nenatočila o audioknihách, prostě to strašným způsobem flákám. Nicméně děkuju vám za vaši přízeň, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa zase příště. Ahoj!